zastrašovalo Palermo. Se mi ptáte teď? Ano, já nevím, jestli v médiích je jižní město označováno jako Palermo, se by bylo jedno. No, čtu noviny, ale trudu si říci, že není označováno jižní město jako Palermo, ale toto označení v rámci kauzy Zabel proběhlo. Já se necítím jako capo di tutti. Já se cítím jako starosta. A proč starosta prosperující městské části. Je tady u vás v jižním městě, v ulici jižního města bezpečno? Určitě ano. To si myslím, že je zde bezpečno. Myslím, nebo vím, že oproti minulým letům se bezpečnost na jižním městě zlepšuje. Ono je to v souvislosti i s tím, že se bezpečnost zlepšuje v rámci celé Prahy. To jsou statistiky, nebo takto z policejních statistik to vyplývá. U nás na jižním městě je ta situace, jak jsem říkal, je také lepší a lepší. Já si trufnu říct, že to je i díky tomu, co pro oblast bezpečnosti děláme. Proč myslíte, že je lepší? Máte nějaká čísla? Máme čísla, ano. Statistiky policie České republiky i městské policie. O tom, že je nižší počet krádeží automobilů, nižší počet vykradených automobilů, nižší počet třeba vykrádaných bytů, přepadení téměř minimalizováno. Z vraždu jsme snad měli jednu za poslední dva roky podle statistik, tak já jsem přesvědčen o tom, že bezpečnost na jižním městě je na velice dobré úrovni. Jsem moc ráda, že jste zmínil ta auta. 25. února, což je poměrně nedávno, na webu Praha 11 občanka Herčíková píše, že za poslední měsíc byly na parkovišti před ulicí Černovského vykradeny minimálně 3 vozy, že se nepodařilo chytit pachatele. Takže s tou spokojeností těch občanů to asi nebude úplně tak růžové, jak tady naznačujete, a požadují tam občané zřízení kamer na to parkoviště. Takže můžete mi říct, jestli jste v té věci něco udělali? Tak obecně, samozřejmě, já jsem neřekl, že by se nic nedělo, respektive, že by žádné kriminální činy zde nebyly. Vykrádání aut je problém, jeden z velkých problémů Prahy 11. Je to problém, ale všech těch okrajových městských částí v Praze, kde jsou především sídliště, kde je velká koncentrace automobilů na těch parkovištích. Zaměříte se tedy na to nějak víc? Průběžně se na to zaměříme více a více ve spolupráci s městskou policií. Se v tomto směru udělalo také hodně. Za poslední dobu přispělo k tomu to, že jsme otevřeli, nebo vybudovali jsme nové sídlo městské policie, to znamená zvýšili jsme kapacitu prostoru pro práci strážníků. Na jižní město také za poslední 3 roky přišlo 60 nových strážníků, to znamená dneska je stav 110 oproti asi 65 před 3 lety. Takže to určitě přispívá také k tomu, že těch strážníků je samozřejmě v ulicích více, jsou více vidět, mohou ve větší míře tyto lokality sledovat, také sledují. A jak jsem říkal, z těch statistik, policejních statistik vyplývá, že ta nápadovost vykradaných aut se snižuje. Není nulová, ale snižuje se. Kamery tomu určitě také přispívají, tak opět za poslední roky přibylo několik kamer, které instaluje hlavní město Praha, já mám pocit asi 12, teď to číslo přesně nevím, ale určitě jich bylo 10, možná 12. A ty se instalují právě na veřejná prostranství, tam, kde dochází k největší nápadovosti, především opět, co se týče vykrádání aut. Takže opět jde to postupně, byl bych samozřejmě rád, kdyby se auta vůbec nevykrádala, nicméně je to nějaký fenomén, který bohužel dnešní doba přináší. Ještě k tomu pocitu bezpečí tady v ulicích. V nedávné minulosti dokonce došlo k fyzickým útokům na opoziční představitele. To vám přijde normální? To je v pořádku? No, poprosím, mně nepřijde normální, když dojde k jakémukoliv fyzickému napadení, kohokoliv, ať je to někde v hospodě, nebo ať je to prostě někde na veřejném prostranství.
bohužel to, co se teď zmínila, se stalo a bohužel to bylo dáno do souvislosti s opět s tou kauzou, kterou už jsme hovořili, to znamená ABL, to znamená, že tady jako někdo vytváří dojem nebo pocit, že konkrétní opoziční politik je tady nějak jako napadán. Já si myslím, že to tak není, prostě bohužel se stalo. To se asi stalo, protože já jsem s panem Štlerem mluvil, viděl jsem ho asi evidentně, jestli se to evidentně stalo, ale je prostě jako smutné, nebo je objektivní, když se toto, podle mě, když se toto dává do souvislosti s jakýmkoliv prostě politickým bojem. Bohužel tak je, ale já si myslím, že tak není.